tady po delší době zase zavítal ztracený syn Michal. Co máš pro nás nového? Mám tady novou, teď kombinovanou vysílačku, že když člověk, když prší, ano, tak si tady přimontu tu externí anténu a dám si na střechu a můžu řídit letadlo i v dešti. Jak je to vybavený tady potom. Tak počkej, anténa je tohle teda. Tady tamhle je anténa. No a tady mám potom přidělený konektor, že, protože to nemůže být, aby to nevyzařovalo ze dvou antén, že jo, tak když jsem napojený na externí, tak musím odpojit tadyhle tu interní a pak ji tam na konektor zase dám, že jo, takže když chci lítat. Ale máš strach, že ti to z toho vyskočí? Ne, to se nemůže stát. To je vyloučený. To se stane maximálně jednou za 10 let.